Nový chodník vedoucí podél mateřské školy Čtyřlístek směrem k druhé základní škole v Kadani je už hotový. A tento chodník propojuje parkoviště za mateřskou školou s druhou základní školou. Proč je to tak významné? Protože dříve nám jezdili rodiče s dětmi v příchodu do školy až před samotnou školu a ohrožovali bezpečnost dětí, které chodily do školy třeba ze spoda ze sídliště. Dnes je to tak, že ti rodiče mohou zastavit právě na tomto velkém parkovišti za školkou. A i s dětmi pak bezpečně projít po chodníčku od parkoviště až ke škole. A nebo naopak. Děti z Klášterecké Dlouhé ulice a z jejího okolí mají z brusu nové hřiště. My jsme bohužel na jaře loňského roku museli přistoupit k tomu, že jsme museli toto původní hřiště zdemontovat, protože už nevyhovovalo bezpečnostním normám. V tu chvíli jsme věděli, že máme dostatek času na to, aby jsme připravili hřiště nové a přemýšleli jsme nad tím typově, jaké hřiště by to mělo být a zvolili jsme úplně nový model. Spolupracovat s veřejností, oslovit děti, oslovit dospělé a ukázalo se, že ten výsledek je vlastně společným dílem jak dětí, tak dospělých. Děti, které tady dneska jsou, děti ze základní školy v Krátké ulici z třídy 3C, nám poslali spoustu obrázků a námětů. Obrázky a náměty posílali i rodiče spolu s fotografiemi. Fotografie a návrhy pak posoudila odborná komise a výsledek této bezvadné spolupráce teď můžete vidět na obrazovce nebo ho přijít s dětmi přímo vyzkoušet. Protože se tenhle úplně nový model osvědčil, tak určitě bychom chtěli pokračovat dál. Jednak samozřejmě podněty by měly přicházet od dětí a u nás by měly proběhnout volby na jednotlivých školách. Chtěli bychom dětské zastupitelstvo a to by vlastně mělo se rozhodovat o tom, co by ty děti ve městě chtěly. To by byla jedna část, podněty od dětí, podněty od dospělých by pak měly přicházet v rámci takzvaného participativního rozpočtu, do kterého se chceme pustit. My momentálně tvoříme pravidla. Tato pravidla by mělo schvalovat zastupitelstvo města v září letošního roku, tak aby participativní rozpočet mohl být prvně zahrnut do celkového rozpočtu města na příští rok. Na dětském dopravním hřišti v Kadani proběhl další ročník okresního kola dopravní soutěže mladých cyklistů, kterého se zúčastnilo celkem 9 škol z Chomutovského okresu, konkrétně z Chomutova a Kadaně. Okresního kola se zúčastňují družstva škol, ve kterých se uskutečnila kola základní a také včas podali do soutěže přihlášku. Úkolem dětí je soutěžit v několika disciplínách, a to zdravověda, jízda po dopravním hřišti, pravidla silničního provozu a jízda zručnosti. V okresním kole soutěží děti ve dvou kategoriích, v první od 10 do 12 a v druhé od 13 do 16 let. V obou kategoriích jsou pak čtyřčlenná smíšená družstva. Děti, které vyhrají, se zúčastní krajského kola, které letos proběhne ve Varnsdorfu. Do krajského kola soutěže pak postupuje z každé kategorie vítězné smíšené družstvo školy, které v okresním kole zvítězilo. Ze staré nepotřebné lednice z brusu nová knižnička. Projekt, do kterého se pustili žáci gymnázia a střední odborné školy v Klášterci nad Ohří, oslavili společně s veřejností a starostou města. Pokřtíme naši krásnou první knižničku, na který jste výborně zapracovali, a moc děkuji gymnáziu. My taky děkujeme za spolupráci. Takže to se stalo. Ať nám knižnička vydrží. No a nyní pojďme nakrmit tu knižničku. My jsme se jako gymnázium a střední odborná škola Klášterec nabídli, že první knižničku vyzdobíme. Takže byla provedena jakási soutěž studentů, jakási komise vybrala asi 3 knižničky a lidé na Facebooku mohli, nebo mám pocit, že na internetu městském, na stránkách města, mohli vlastně vybrat tu knižničku, která potom byla realizována. Fungovat bude na úplně stejném principu jako knihobudky v jiných městech. Že se lidé budou knížky nejen nosit, ale budou si i odnášet domů a po případě
zase vracet, když si je nebudou chtít doma nechat. V současné době můžeme říct, že je moderní zase se vracet ke knihám, i když už to s nimi vypadalo chvíli špatně. A v různých městech můžeme vidět různé typy knižniček. U nás se městský úřad rozhodl využít starých ledniček, což je úžasné využití objektu, který už nemůže sloužit původnímu účelu, ale vlastně celkem dobře těsní, vejde se do něj ledacos. A nám nezbývá, než dodat, že novou Kláštereckou knižničku najdete na dětském hřišti v Sadové ulici. 25 let. Tolik je městské policii v Kadani. Proto bylo třeba si tento významný okamžik připomenout a také oslavit. Kadaňským strážníkům, současným i těm, kteří už u městské policie neslouží, předal starosta města bronzovou plaketu na památku a také jako poděkování za jejich službu. Nepamatuji si přesně už, kolik nás bylo, když jsme začínali, a bylo to v pár lidech, když jsme měli služebnu na sídlišti B v paneláku ve čtvrtém patře, kam kolikrát byla vypnutá elektřina, když jsme v noci chodili s baterkama, aby jsme se vůbec dostali na služebnu. No, to se s dnešníma podmínkama už srovnat nedá. U městské policie jsem nastoupil k 1.12.96 a vlastně jsme začínali budovat nové sídlo městské policie na technické hospodářství. Tam jsme museli rychle vybudovat operační středisko, šatny, sociální zařízení a vlastně i ochranu zbraní před ztrátou. Zde jsme začali na tom operačním středisku pracovat na systému městský kamerového dohlížecího systému. Byla to novinka pro Kadaň. Stejně jako poručík Vrtek byl i bývalý ředitel kadaňských strážníků u mnoha poprvé. Za mojí éry se mi podařilo vybudovat cyklohlídky. Další činnosti, co se mě podařilo, bylo vybudování psovodů. Dále se nám podařilo získání 32 strážníků, což nám prospělo k tomu, že jsme postavili 4 směny. A v neposlední řadě se nám podařilo prosadit i to, že k městské policii došly i ženy. Když se městská policie v Kadani před 25 lety zakládala, měla 12 členů a prvotní služebnu na místním hradě. V roce 1995 jsme se přestěhovali do budovy tepelného hospodářství, kde máme veškeré zázemí a totéž jsme i navýšili strážníky na počet 30. Od 92. roku, kdy byla městská policie založena, se samozřejmě vyvíjela i technika a technický zázemí městské policie. V současné době máme 3 služební vozidla, k tomu máme 3 skútry, 2 horské kola, což jsou prohlídky. Všichni strážníci musí absolvovat každý 3 roky zkoušky na ministerstvo vnitra, kde obhajují zkoušky na strážníka a zároveň každý rok vykonávají fyzické testy a testy ze sebeobrany. Vzděláváním strážníků reaguje na veškeré změny zákonů a vyhlášek. Od června roku 2016 byl vybudován nový dispečink městské policie, který je situován v levé straně budovy v přízemí. Je bezbariérový a tam je soustředěna veškerá nová technologie dispečingu a městské policie, jako je kamerový systém, radioprovoz a pult centrální ochrany. Městská policie v Kadani disponuje moderním digitálním kamerovým systémem, na který je napojeno celkem 20 kamer ve městě. Strážníci ještě mají 2 přenosné kamery, které používají podle aktuálních potřeb. Poslouchejte, já nevím, jestli to víte, ale podle statistik 99% obyvatel České republiky nestrávilo v životě ani jeden den v klášteře. To je neuvěřitelný a alarmující. A vy máte možnost to napravit. Jednoduše. 10. června ve františkánském klášteře v Kadani. A navíc, co jsem slyšel, tak to celý uvádí Tomáš Hanák. To už není proč váhat.
kostel Nejsvětější Trojice má krásnou novou fasádu, novou střechu, ale jaký je jeho stav uvnitř? Tento kostel je postaven v pozdně renesančním slohu a vybaven původním mobiliářem. A právě mobiliář, tedy vnitřní vybavení kostela, se stal od 16. do 18. dubna předmětem zkoumání skupiny odborníků a studentů z ateliéru restaurování sochařských děl Akademie výtvarných umění, která přijela na pozvání městského úřadu. No, pozvali jsme studenty z akademie spolu s jejich vedoucími, protože bychom chtěli, aby ten kostel byl hezký nejenom zvenku, ale i zevnitř. Chceme samozřejmě začlenit tyhle ty prvky, které ve městě jsou, do celého toho komplexu, tak aby to město bylo krásné ve všech místech, které se tady v městě nachází. Skupina odborníků pod vedením docenta Petra Sígla restaurátorským způsobem zjišťovala fyzický stav památky a zabývala se chemickými a fyzikálními proměnami souboru památek v interiéru kostela. Zjišťovala stav původní barevnosti oltářů, stěn a štukové výzdoby, která je dílem italských pozdně renesančních mistrů. Takže stav mobiliáře kostela je v havarijním stavu. Je potřeba ho teda restaurovat komplexně. A samozřejmě je to záležitost města, do jaké míry bude moct proinvestovat tuto jaksi památku, záchranu této památky. Své poznatky o stavu interiéru kostela a možné varianty jeho zrestaurování odborníci prokonzultují se Severočeským památkovým ústavem a ten po dohodě s městským úřadem rozhodne o způsobu zrestaurování této památky. 4. dubna nabyla účinnosti vyhláška o chovu drobného a hospodářského zvířectva, psů a koček na území města Klášterci. Jak posuzujete porušení této vyhlášky? Porušení vyhlášky o chovu drobného zvířectva, psů a koček posuzujeme podle paragrafu 48 přestupkového zákona. To znamená, že za porušení vyhlášky lze uložit blokovou pokutu do 1000 korun. Ředitel okresní veterinární správy Jiří Tichý nám na otázku možnosti onemocnění člověka z psích exkrementů odpověděl. Jedná se o tato onemocnění. Infekční žloutenka, tuberkulóza, salmonelóza a škrkavčitost. Infekčnost exkrementu nezávisí na jeho rozpadu. Původce onemocnění může přežít v půdě i po zániku trusu. V současné době na základě nově vydané vyhlášky připravujeme materiál, kde chovatel dostane veškeré informace, jak má se psem zacházet, kam může se psem chodit, kam ho bude moct chodit venčit, kde se bude muset o něj starat nebo kam pes nebude mít vůbec přístup. Na druhé straně toho letáku bude mapka, kde budou vymezeny tyto zóny, aby každý majitel psa věděl, jak kde se s psem chovat. Na otázku, proč rapidně vzrostl počet chovaných psů, by mohl nejspíše odpovědět sociolog nebo psycholog. Na otázku, jak s nimi žít, však budeme muset odpovědět sami. Sportem proti drogám zaznělo v sobotu 26. dubna v tělocvičně 3. základní školy. Zde se totiž pod záštitou tělovýchovné jednoty odehrával turnaj žákovských družstev ve volejbalu. Jak je patrné z úvodního hesla, prvořadé v této soutěži nebylo vítězství. Přesto nadšení hráčů strhlo i dospělé. Divadelní společnost Kandrdas premiéru autorské divadelní hry pro dospělé Každý tak trochu Donem Kichotem. Mladí členové souboru v režii Tomáše Bartáka zcela osobitě nastudovali hru podle známého Cervantesova románu. Motem se jim stala slova neméně slavného spisovatele Oscara Wilda: když člověk udělá něco dokonale hloupého, udělá to z těch nejušlechtilejších pohnutek. Kritický nádech kromě nového pojetí měly i znovu oživené forbíny. Nicméně hlavního hrdinu Dona Kichota stvárnil jeho představitel Martin Beníšek zcela věrně našim představám, stejně jako zemitého Sancho Panzu Zdena Kovalová. Benteler Automotive již brzy v průmyslové zóně Verne. Společnost je významným dodavatelem podvozkových a bezpečnostních dílů pro přední výrobce osobních automobilů. V pořadí 5. závod Benteler v Česku právě nyní roste v průmyslové zóně v Klášterci nad Ohří. Hala bude mít nejmodernější technologie lisování, svařování a 3D řezání laserem. Benteler Automotive, to je perspektivní zaměstnání pro stovky obyvatel regionu.